Jan Jenšovský se narodil 27. ledna roku 1932 v Praze do početné rodiny malíře pokojů a měl 5 sourozenců. Po vzoru svého otce se vyučil malířem a písmomalířem. Živil se však i v jiných profesích. Ve večerních hodinách 21. srpna jej sovětští vojáci bez jakéhokoliv zjevného důvodu postřelili u Prašného mostu v Praze. Podle publikované verze údajně stříleli ještě po dalším občanovi, který však palbu přežil. Jana Jenšovského převezla sanitka do nemocnice, kde muž vážnému zranění dutiny břišních a vnitřních orgánů podlehl o 4 dny později, 25. srpna. Urna s jeho popelem byla uložena na hřbitově v Praze Kunraticích.